No a co je to ta barevná typologie? To je taková nauka o tom, jaké barvy ti sluší, protože některé barvy tvému obličeji lichotí, to znamená, že se ti třeba zvýrazní hezky oči a naopak potlačí nedokonalosti, jako kruhy pod očima nebo vrásky. No a jaká barva by se hodila třeba ke mně? Když se na tebe tak podívám, tak bych řekla, že jsi letní typ a určitě ti budou slušet třeba ta světle modrá, co máš na sobě, nebo bílá, třeba světle zelená.